Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Chtěli byste si koupit nějaký stylový vintage oblečení, ale nevíte, kde ho sehnat? Tak tohle video je přesně pro vás, protože vám v něm dneska ukážu moje tři nejoblíbenější secondhandy, do kterých se určitě vyplatí zajít. No a my už můžeme jít rovnou na to. Na třetí místo jsem zařadila secondhand 1981. Je to celkem velký sekáč, je to největší z těle těch tří. Je v ulici Oldřichova a dostanete se k němu tramvají 7, 14 nebo 18. Vystoupíte ve stanici Svatoplukova a potom je to ještě asi 300 metrů pěšky. Tenhle sekáč je ve vnitroblouku, ale najdete ho jednoduše, protože mají venku cedule. Vevnitř je to podle mě celkem dobře zorganizovaný a kousky tam pořídíte v průměru za 350 Kč. Na druhý místo jsem zařadila secondhand Crashily. Je to malý sekáč v centru Prahy, kousek od Karlova náměstí. Můžete tam buď jít právě z Karláku, anebo můžete vystoupit ve stanici Štěpánská, kam jezdí tramvaje 6, 16, 10, 22 a 23. Vevnitř to mají hezky srovnaný a mají tam hezkou retro výzdobu. Seženete tam jak oblečení, tak i doplňky, a to v průměru za 300 Kč. První místo si jednoznačně zaslouží secondhand Vintage Avenue. Je o něco větší než ten předchozí sekáč, nachází se v ulici Husická na Žižkově, dostanete se tam tramvají 5, 15, 9 a 26, vystoupíte ve stanici Viktoria Žižkov a potom je to ještě asi 500 metrů pěšky. V tomhletom sekáči najdete stylový oblečení a doplňky a značkový kabelky za skvělý ceny. Oblečení tam seženete v průměru za 350 Kč a kabelky za 800 Kč. Venku je ještě ale navíc jeden stojan, kde je všechno jenom za 100 Kč. Tak tohle by bylo k dnešnímu videu všechno, doufám, že se vám video líbilo a že jsem vám pomohla. Jestli jo, tak určitě nezapomeňte na like, odběr a zakliknutí zvonečku a já už se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!